O. Už slyším. Natáčíš? Jo. Jo. Kdo ti to dal? Ta malinová asi, že? Uh-huh. Dobrý večer. Já jsem Libuška Šénová. A nevím, co vám řeknu. Tak neříkej nic, ale začni se sflíkat. Jo. Děláme striptease na kameru, ne? No, doufám, že nebudeš dělat porno. Ježišmarja. No ale Ne. počkej, já jsem z toho blbá teďka, jako kolik máme přeplatek. Nebo nedoplatek. Ukážeš mi potom něco? Jako natočeného myslím. No, tohle. Jo? Tuto je. Takže vyúčtování. Ty vole. No tak No. teď jsem z toho stejně blbá. Ty vole. Ukaž svůj hněv. Ne, ale já tam nevidím ten přeplatek nikde napsaný. Tak asi žádný není, ne? No, to chci teda. Já vím, že jak to byla Lucka, tak to se teda topilo. Ostopilo. A voda tekla taky proudem. Přeplatek. 2412 dostanem. Už jsem to našla. Bez vám, můžem koupit další kameru. No, to ještě přidej. Kolik stála tam? Jak se to jmenovalo? Paměťová karta. No. 280 korun. No, už to. 8 gigovka. Aha. A šla si pěšky? Jo. Jo. Jak to, že jsi mi neodepsala hned? Neregistruju. Ještě Musíš registrovat, Libo. Ještě by to k tomu chtělo nějakou hudbu. No, já potom trnu hruzu, co s tebou je, jestli se něco nestalo. Ne. Teď si uvařím kafí, no neměla bych. A když natáčíš teďko, tak ukáže se ti tam mají čas? Jo, mám to tam všechno nastavené. No, takže tady máme ještě nudle s mákem z oběda. Mhm. To je tvoje večeře. No. Tak to víš, že to nenechám ledem. A uvařím si kafe. Já jsem ještě neměla. Chci vidět, jak to bude natočené. Pěkně, protože ta kamera má Full HDčko. Aha. Takže to máš v tom nejkvalitnějším rozlišení. Dáš to na to, jestli to bude slušné? Dáš to na... Jak se to jmenuje? Na Facebook? No, na Facebook. Však jsem ti říkala, No. než to dám na Facebook, tak to nejprve musím nahrát na YouTube. Jo. No tak začni plkat něco chytrýho, jo? Já nic nevím. Dneska jsme operovali, vytírali, dneska jsme tam měli nějakého prý feťáka na plastice, nevím, měl ruku v prdeli. A to si ji tam strčil sám, nebo? Ruku mu zpravovali, že to byla replant, se tomu říká. No a teď jak se směješ, tak se to ten stabilizátor, No ano, co tam vystabilizuje. no ten určitě. Jo, a kolik teda, Co? když natáčíš, tak už tam máš nějakou spotřebu baterie? Určitě, Teďko? protože je Jako to jasně, zapnuté, že je ne? spotřeba baterie, to jo, ale jak jsi říkala ze začátku, jak jsme to koupili, že tam jsou 2 puntíky, jestli je to už ubrané. Jo? Jako- Jsou tam 2. Ne, to už jsem znovu nabila. Ale, nekecej. Vybila, nabila, Jo? pohoda. To mi řekni, ty vole. To zatačila co? Ale tak Všechny se... skříně, ne? Ne, jenom jsem si hrála. Čo budeš natáčet? Abych pochopila funkce, víš. Jasné, venku. Ty vole, počkej, to ještě bude švanda s tou kamerou. No to bude, A no. ona je malička, to je dobré, že to máš. Mhm, to je tak akorát do ruky, no. Tak teď to stopni a teď to chci vidět.
Ačkej, natočíme další videjko. Dobrá. No, 2. A natočíš mě, nebo Janu? V koupelně. Jak mě píchá do řiti. Ne? Jakou ty máš příští týden, ranní nebo tu Odpolední. odpolední? To nevadí. Se natočíte sami, že? Ne, to bude času, na to bude dost, si myslím, že Jo, bude. to zase nespěchá tolik. Ne? Víš to, jako žvíkačka. Jo, ulomil se mi kus blondy zase. Tady. Pojď, ukaž to. Jestli to tam půjde vidět. Nic moc teda, no. Ty vole, to bude video. To bude video. Teď nemůžu ukázat, co jsem donesla z práce. To nemůžu mluvit. Jestli to bude na Facebooku. Tak to uvidí všichni, jo? No právě. Rožní matko, vidím prdlajs. No, já nemůžu. No počkej, ale Nekvalitní noční vidění. myslíš, že jak se budu převlíkat? Ne, jak se budu oblíkat, tak to nenatačím mě líbí. Ty vole. A my se všichni zděsili, co? No, ta primulka asi už nemá období, to, co mi Jana koupila. Primulka? No, už asi její období skončilo. Bo to je jarní. Teď zjistím, jestli tam je cibulka a necháme si to na příští rok na zahrádku. Mhm. Bo to vypadá strašně. Tady máme, to je stále květoucí kaktus, se nám zbláznil. A stále kvete. Má stále no a není to z umělé hmoty, jo, podotýkám. Ne, člověk neví, jak se má chovat před kamerou, protože jsme v životě nekamerovali, že? Jako nenatáčeli. Budeš mě potom, zítra, jestli to, tak budu umývat okno. Můžeš mě nakroutit tež. No a to jsou tak všichni zvědaví. No, právě. Ty pošlu Mirkovi zprávu, že mě líbá kroutit. Kretím. No, Hele. to nevadí. To je slušné všecko ještě. A šup. Však ti zabírám jen hlavu, neboj. Jo? Jo. Můžeš šla i nohy, jo? No. Jo. Tak teď zabírejte ještě na Slušná. hlavu. Hlavně, že máme rožnuté, že? No. Jde? Jde? Jasné. Hezký dveře. Hele, já nebo já v zrcadle, že? No, vidíš to. To je hezký. Akorát nemoc Říkám, chytrý, jenom no. strejdu nenatačí, bo strejda ti pošle do prdele. Ty vole. Hele, matka se mi převlikla. Už. A to je prdel, ty vole. Nezavis se Tak jak ještě. děda kdysi, ne? To je prdel, jste se servisky, říkal mamce. Ty ale máš taky pocit, že mám větší prdel, jak měla mamka? Ne, babča měla větší. Že jo, ona měla ty kytiska. Já vypadám ještě dobře. Jako na to, že máš roztroušenou sklerózu, se ještě hejbeš dobře. Dobře. To ještě budu. Aha. Ne, zase. Ještě budu. Chceš čaj? Ne. Ne. Ale já už nemám kamilky. A můžu něco udělat? Teď se mi chce. No ježišmarja. Tady, abychom měli na hlavních dveřích značku pro biohazard. Půl 11 a já to řvu jak kráva. No co? Někdo dupe, někdo řve. Chuj s tím, že? No jo. Ježíš. Už to jde cítit, co? Už. Nej, tak to bude. To jsem teda... To už natáčíš dlouho. To bude klasa video. 10 minut. No, to jo. Máš tady gránko, jo, ale nesměz mě to všecko. Jasné. Můžeš trošku ti dovolím. Při nejhorším koupím novou varku.
Ne, ono mě to, já se nechci chrtit, ale já jsem si to koupila ty grankové hvězdičky u Mirka. Těší mě. A mě se do toho dali brouci. A jedla jsem to. A zjistila jsem, že tam jsou bílé housenky. Fuj. No. A jak, Mám štěstí na ty bílé jak housenky. v tomhle můžou být housenky? Líbí... To mi tak trošku jako můžou. nedocvakává. Můžou, jak se ti tam dostane někde vlhko, ono nikdo není dokonalý a za těma strojema taky jsou jenom lidi. Si myslím, že... Placa bezmyslí. Na kameru se to dá pochopit. Ani já bych nevěděla, co mám říkat. Mléko čerstvé! Doufám, že ještě je teda. Je. Dobré, stačí. Tak jo, si to vypnu.